Dobrý den, my vás tady vítáme zase u nás na kanálu to já jsem Honza Moravec, je tady se mnou Vojta Ružička. Dobrý den. A my se dneska podíváme na další edici závodu Amstel Gold Race, protože co k tomu říct, to bylo zase jako přeskopírák s tím loňským ročníkem, zase milimetrový finish, zase na Amstelu vyhlásili výsledky dřív, než se podívali na celovou fotografii. A za mě to byl velmi, velmi zajímavý závod, jak ten mužský, tak ten ženský. Vojto, co pro tebe, jak ty to hodnotíš? tak asi Amstel Goldrace nesklamal, ta trasa nabízí k tomu, že prostě vždycky bude aspoň přineset nějaké nástupy a to se stalo i letos a za mě zajímavý, zajímavý závod, jak ta ženská, tak ta mužská edice a nakonec docela nečekaní vítězové u toho ženského závodu méně, nečekaná vítězka, ačkoliv Marte Cavalli nebyla top favoritka, ale favoritka to byla a u mužského závodu to naopak bylo docela překvapení závodník, s kterým jsme my už dva jako nepočítali. Takže pojďme na to a asi začneme u toho ženského závodu. No, musíme se nejdřív asi pochválit, protože tentokrát nám typovačka celkem vyšla. Asi to jsme netrefili nikoho přesně na místě, jak byl, ale všichni ti jezdci, krom vlastně jediného, krom Valentána Maduase, jak v té ženské, tak v té mužské edici, se tam motali kolem čela. Takže aspoň tohle nám to vyšlo, ale teď teda pojďme už na tu ženskou, ženskou edici. Tam rozhodl až ten poslední věc na Kauberg a ženy mají ten Kauberg umístěný tak, že vlastně se vede Kauberg a je tam ta dvoukilometrová rovina a finišuje se za ním. Takže pod ten Kauberg dal ještě celkem početný peloton, celkem kompaktní, a na něm nastoupila Annemiek van Floyten, takový dlouhý nástup, výjezd, celý Kauberg vlastně odtáhla, ona doufala, že serve ty své soupeřky, připomínalo to vlastně, to tady říkal před videem, že to připomínalo trochu i ten výjezd na 5.0 Campo na stráde letošní, kde Annemiek van Floyten na to tlačila taky, v, tom, v celém tom stoupání, ale výsledek byl stejný, nezbavila se těch soupeřek, přijela to pořád poměrně početná skupina, byla tam s Armichem Floyten i Marta Cavalli, Demi Follering, Liane Lipert, Kataržina Nevědomá, Mavi Garcia, Ashley Molman, Elisa Balzámo, byla tam Corin Labecký, Sofia, uh, Sofia Bertola, co žili od Labus, uh, Alexandra Menly a další závodnice, které tam byly buď přímo v té skupině nebo těsně za ní a pak začalo to jasné, za Koubergem ty poslední dva kilometry už nikdo nechtěl tahat, takže všichni vyčkávali, sledovali se navzájem a kilometr a půl nastoupil kilometr a půl před cílem nastoupila Marta Kavály z týmu FDŽ, nikdo se za ní nepověsil a Marta Kavály si dojela asi pro největší kariérní výhru tady na Amstlu. Byla to jedna z předzávodních favoritek, ale jak říkal Vojta, nepatřila do té do té úplné špičky, ale tak Marta Kavály si dojela pro vítězství a pak ta skupinka zadní finišovala ve sportu. Tam pro druhé místo si dojela Demi Follering, která tam tu pozici skvěle připravila Ashley Molman. Třetí byla Liane Lippert, Annika Feuter a čtvrtá, pátá Kataržině Vědomá, šestá Mavi Garcia, sedmá pak Ashley Molman, osmá Eliza Balzámo, devátá Korin Labecké, a desátá Safia Berticolo, takže to byl ten ženský závod. Určitě poměrně zajímavá edice, asi trošku očekávaný scénář, ale vítězka asi ne je tolik čekaná Uh, souhlasím s tím. Za mě to bylo úplně ne takticky dobře zvládnuté od van Vojten. Ten nástup byl zbytečně až dlouhý. Zkrátka tam jela ze špice, nikoho tím nezaskočila a tak jakoby zlikvidovala veškeré nástupy na Kaubergu, ale zároveň se sama vyčerpala. A Marta Kavali poté um, si vybrala ten ideální moment, který jí zajistil vítězství a asi zastoužené vítězství. Uh, uh, tam právě to bylo v závěru docela neúspěch a selhání týmu SD Works, který tam měli spoustu závodnic a nakonec žádná z těch závodnic buď odpadla na Kaubergu, nebo tam prostě v závěru nějak nebyla, takže to bylo docela zklamání, ale Marte Cavalli FDJ přinesla skvělé vítězství. Každopádně takhle asi, jestli nemáš nic tomu ženskému závodu, ten jsme projeli docela rychle a pojďme na ten mužský závod, takže tam taky nějak rychle projedu ten průběh a budeme se spíše pak soustředit jak je to ve zvyku na, na ty výsledky. Takže na uh, Gold Trace, 250 km, tradiční Amstel, kdy se to točilo jedna zatáčka za druhou, krátké výjezdy, krátké sjezdy a motel se to tam uh, na několika okruzích, takže zajímavá trasa, závodní si byl možná trošku, měl zamotenou hlavu, ale únik docela početný, docela silný, byl to například Nathan van Hojdong nebo Viktor Kampenárc, Docela dobře se střídali, ale ve finále e, celý den, nebo první polovinu toho e, Amstelu tam kontroloval Peloton tým, e, tým Alpecin pro Matěje Fanderpúla. A ten únik docela silně kontroloval, a postupně se z toho úniku začaly propadat závodníci zpět do Pelotonu, až tam nakonec se propadli úplně všichni. A poměrně daleko před cílem, nebo e, docela ještě té první části Pelotonu e, se často padalo také skončil na zemi třeba Andrá Bajoli, spolulídr z týmu The nebo spolulídr týmu Quickstep Alpha Vinyl a skončil na zemi i Antony Turžis bohužel, takže ty páry tam bylo, těch tam bylo hodně, ale už docela daleko přeci se to začalo trhat. To tam převzal taktovku tým Ineos a najel načelo čelo, potrhali to a na stoupání Keutenberg asi 33 km před cílem najel na čelo Michal Květkovsky, a rozděl tempo tý, tomu Pitcockovi a tempo ten poté nastoupil s, společně s Tíšem Benatem, třeba tam nastoupil s Benatem Koznefroem. A Matěj van der Puhl třeba měl docela velkou mezeru, i Michal Květkovský měl velkou mezeru, kterou dok <t> dokázali rychle zlikvidovat. Takže mh, nakonec se vytvořila ta skupina, kde byly asi úplně všichni favoriti, snad s výjimkou Matěje Mahoryče nebo Vantana Maduáse a z této skupiny, když se najížděl na posledního okruhu, tak v cílové rovince k nenápadně podjel Michal Katkovsky, na ně nikdo nereagoval dlouho, pak se ho chytnul Beno a Koznefrova a to bylo vlastně rozhodující dělení, protože ta skupina za ním vůbec nebo spolupracovala, ale ne dostatečně ideálně a třeba Matěj van der Poel překvapivě byl až výjimečně pasivní a takže ta dvojice se to pak rozdala ve sprintové rovince, v cílové rovince První se vyhlásil jako vítěz Benoá Koznefrova, pak teda Michal Květkovský. Za mě hodně zajímavý sprint, protože z Koznefrova skoro netaktizoval, věřil jsem ten sprint a skoro mu to vyšlo, takže možná takový smutný hrdina, zároveň ale Michal Květkovský dlouho čekal na výhru a teďka konečně má další velké vítězství po sedmi letech vyhrál Amstel Gold Race znovu. Michal Kletkovský vlastně dvojnásobný vítěz Amstlu v roce 2015, vyhrál poprvé, to byl sprint početnější skupiny, teď po druhé v roce 2022, takže letošní vítěz, no po tom loňském ročníku, jak jsme říkali, to bylo prostě doslova jako přeskopírák, protože loni vlastně to tam byly těsně mezi sebou Tom Pitcock s Vautem van Artem, bylo to taky o milimetry, nakonec to tam zvládl Vaut van Art, teďka se to pro Inos vyvrbilo lépe a Michal Kvetkovský byl tím šťastným, tím šťastným, tím vítězem. Pro mě to byl jezdec, se kterým já jsem třeba vůbec nepočítal. Nepočítal jsem, že by to mohl být. Počítal jsem se jako domestikem a za mě už byl Michal Květkovský odepsaný celá jakoby, kariérně. Už jsem ho nepovažoval vůbec za žádného lídra. Už jenom pro mě byl jako takový domestik a teď mě teda musím říct trošičku vytřel z rákvojto. Vojto. A je zajímavé, že Amst to často přináší takovéto návraty. Vzpomeňme si třeba na vítězství Enrika Gasperota, to druhé jeho vítězství. Na vítězství Michála Valgrena před Romanem Krojcigrem, s kterým se taky už tenkrát nepočítalo. Filip Žilber od 2017, taky tu rozhodně nebyl ten top favorit a nakonec vyhrál. Tak. Takže Amstel ten si příběhy přináší a já jsem teda upřímně rád za Michala Kletkovského, tak už jsem ho spíše odepsal, ale jsem rád, že ještě dostal takhle šanci. A ačkoliv se ten, ten závod nebyl rozjetý na něj, on tam vlastně rozjížděl Pitkoka ale tak nějak to vyšlo a Michal Katkovský těsně v tom sprintu si pro výhru dojel, takže můžeme jenom pogratulovat do Polska, protože Michal Katkovský je stále jediným polským vítězem Amstel Gold Race. No, alespoň v čem Beno jako a vyhrál, tak to bylo pak, když exovali na podiu pivo, tak to zvládne rychle, jak Květkovský, třetí týž Benot, pak no, ten to nedal vůbec, ten pivo na ex, ale já teda s Benotem soucítím, protože já to taky nezvládám tohle takže nic proti týši Benotovi. Chápu úplně to, že to nezvládl to pivo vypít na ex, taky si ho radši vychutnám. Takže to, takhle, ale pojďme asi na Beno a Kosnefroje, protože to byl byl v tom širším okruhu favoritu, já jsem ho tady typoval, že by mohl být dobrý, ale asi jsem nečekal, že bude úplně v tom boji o výhru a Benoa Kosnefroa zajel velmi dobře a znovu ukazuje ty své kvality, když loni vyhrál Bretaň klasik, taky velmi kopcovitou klasiku, vyhrál vlastně je bronzový medailistou z mistrovství světa, takže Benoa Kosnefroa letos asi docela povedená sezóna zatím. Teďka nedávno byl druhý na závodě Sartre, tam ukázal taky velmi dobrou formu a co od něj čekat třeba dál? Brabanský šíp, Valonský, Valonský šíp, Lutych, může tam patřit k favoritům? Tak určitě třeba na Brabanském šípu to jsou dva roky, co opravdu těsně tam prohrál s Alá Filipem, pokud se nepatu, ten dojec si vybavím. Takže myslím, že tam musí patřit k favoritům, obzvlášť potom se převedl na Amstu a taky mě překapil, protože taky jsem ho zařadil třeba do adepta na první desítku, ale že by usiloval o výhru a převálcoval závodníky jako Matěj van der Poel, tomu bych úplně nevěřil, a to bylo zkrátka pro mě chytře zvolený místo, místo k nástupu, vychytal tu, tu část, ani třeba tom pitko, tam, který tam chytal úplně všechny ty nástupy pro Michala Kratkovského. tak zrovna tam nějak nebyl vepředu a neměl síly reagovat na Bena, tak Snefer, takže chytrý útok a v závěru si teda hodně věřil, musím říct, vlastně až na poslední čtyřstovce se začal ohlížet, jinak vůbec neměl žádný problém ten sprint rozjíždět a skoro mu to teda vyšlo, takže Benoakos jako to je pro mě taky příjemné překvapení. A hodil si i takový ten trentinovský, ten hodně dlouhý sport jako takže ta seberuvěda tam byla i se mě líbilo vlastně, že pak že bylo to hodně, hodně nešťastně zvolené, že vlastně Kosnefora nejdřív mu bylo řečeno, že vyhrál a pak až byly vyhlášeny ty oficiální výsledky, tak se zjistilo, že vlastně od těch pár centimetrů prohrál s Michalem Květkovským a takže to je takové trošičku nešťastné, ale Kosnefora vlastně ten sport začal strašně daleko, věřil si a přijal to pak i s hlavou jako vztyčenou tu, tu svoji prohru, takže to vzal sportovně, to se mě líbilo a určitě bude v nějaké bojovné náladě do těch dalších závodů a to je určitě super vidět. Kdo skončil třetí, to byl ten týž Benot, ten tam velmi chytře nastoupil v cílové rovince, zkoušel to tam předtím na Matěj Matěje van Kasper Asgren, ty se tam vždycky pochytali navzájem a Benot najednou z té poslední zatáčky ho to trošičku vyplivlo, Benot nastoupil a na něj nikdo nereagoval a bylo hotovo. Uh, pak teda si, bylo si moc neužila, říkal Honza, ale pořád myslím, že to bylo lep, lepší, než co převedly ženy, které tam někteří, některé ženy tam ochutnávaly jenom pěnu, tak to bylo ještě víš, ale alespoň v tom, co bylo lepší. Ale k závodu, dneska jsem já možná více věřil Kristofu Laportovi, ale od počátku bylo patrné, že se jde na Týše Benota, protože Laporto tam rozjížděl a týž Benot si asi docela věřil v závěru. Věděl, že asi v tom sprintu nemá příliš šancí, tak ještě zkusil a do asi pro podium takže asi nejvíc, co z toho dneska mohl tak nějak vytřískat, protože on úplně v té skupině nebyla kapacita a na to, aby tam poté v závěru dělali ten 20 sekundový náskok na tu vedoucí dvojici, takže týž od povedený výkon, ale pojďme asi k takovému nejkontroverznějšímu výkonu pro mě a to je Matěj van der Poel, hlavní favorit jednoznačně po závodu kolem Fander, ale dneska víceméně nic nepřevedl a byl hodně pasivní, až v posledních třech kilometrech nastupoval, ale to už bylo pozdě a nikdo tím ani neurval. Je to pro mě obrovské překvapení, ten výkon Matěje van der Pula. Člověk si řekne, čtvrté místo to je super, jenže čtvrté místo není super pro Matěje van der Pula, který chce vítězit, takže ten asi úplně šťastný nebude. On pak v rozhovoru hnedka v cíli ale říkal, že to čtvrté, nebo že závod kolem, závod kolem, Amst, nebo Amstel Gold Race mu nesedí, mu nesedí tak moc jako Flandry, takže se nepovažoval za taková favorita, jak byl vlastně vnímán a že prostě papírově tady byli asi jako silnější, jestli jasně odhlázal od sebe ten mediální tlak, to udělal velmi dobře, ale čtvrté místo pro Matěje Vanderpula asi není něco, s čím by byl spokojený, teďka se bude soustředit na Rube, ale mě ta jeho pasivita prostě překvapila. Fakt jakože jsem nečekal, že by Matěj Funderpool, člověk, kterého víme, že když sněží, sněho prší, je 0 stupňů, tak je schopen v krátkém rukávu s gelem v puse nastoupit, nebo je schopný se prostě zvednout 90 km před cílem, ujet a dělat takovéhle bláznivé věci a dotáhnout je do cíle a tady překvapivě seděl, seděl většinou třeba na pitkokově zadním kole, nechával si to dojet, i když tam třeba se někdo zvedal, tak i tam před ním vznikala třeba občas mezera, takže mě nepřišel úplně v té top formě, v jaké byl třeba na Flandrech nebo tak, možná asi se nechtěl zbytečně třeba vystřílet. Byla tam ta skupinka přece jenom početná, takže si možná chtěl i pomoct s ostatními, ale i pak u Matěje Fanderpula ty nástupy známe daleko energičtější. A známe Matěje Fanderpula v útočnějším modu. Dneska byl velmi, velmi defenzivní, velmi, velmi pasivní. Pak teda vyhrál aspoň ten sport, ale o čtvrté místo, co to pro Matěje Fanderpula je. Vlastně v ten rozhodující první nástup, kdy nastupoval Pitcock tak Matěj van der Poel tam byl jeden z těch favoritů, který ten nástup zachytil a vytvořil se tam mezera. A pak mimo, mimo jakékoliv hráčky kamer, tam se Matěj van der Poel nejednou objel v té, první skupině. Každopádně to byl takový první náznak, že Matěj van der Poel možná není v tak super, super pohodě, jako na Flandrech. tak asi k Matěj van der Možná pak jsou to takový závodníci, kterými jsme úplně nepočítali, tam budou třeba Alexander Kamp, to je možná největší překvapení dne, že dojde Alexander Kamp, tam bude konkurovat Matěj van der e, Pro mě velké překvapení. Dánský mistr, ale že by dokázal tamhle něco, tak to bych nevěřil. No, všimněte si vlastně, že treku se vždycky zjeví na nějakém závodě takhle nějaký jezdec, který prostě náhodně vystřelí, najednou tam je, najednou zajede parádní výsledek, teďka to je Alexander Kamp, můžeme si vzpomenout, že Mateo Moskety to dělá hodně rád v některých sprintech, že tam prostě vystřelí v jednom sprintu z deseti a je tam, nebo třeba i Tom Skujinč v jeden čas a Manuel Gebrec letos na začátku sezóny vždycky trehu takhle jeden jezdit z i Zajde parádně a pak o něm zase ale není slyšet, takže... Aby tady to nebyl zase příklad, příklad Alexandra Kampa, protože to byl asi jezdec, za kterým se absolutně nepočítalo, že by se tam mohl vyskytnout. Je to jezdec, z kterého si můžeme takový jdém dost lidí muselo i hledat, co je vlastně záč. Ty výsledky letos vůbec nenasvědčovaly čemukoliv, že by se měl pohybovat, po, pohybovat tomu čelu, nebo že by měl třeba i dojíždět závod kolem Am Amsterdam Gold Race, protože prostě se to nebyly jezdce, kterým se počítalo ani v tom širším okruhu favoritů, Trek tady měl možná i jako lepší typy než on třeba Filipeho Barančínyho nebo možná tom se Skojinče právě, ale nakonec tam byl kamp a dechberoucí výkon podle mě, protože v te, pak v tom sportu byl druhý, držel se v té skupině, i tam jako pracoval a byl to jezdec, který se tam prostě objevil a byl tam a asi určitě ho tam nikdo vůbec nečekal, že by se tohle z to mohlo povést. Hmm, nečekal takový trošku styl, co přivádí závodníci Uno X, třeba, když se jednou jeden z nich občas vyskytne, tak to byl dneska výkon Alexandra Kampa. Mě tak, to víš, že no. tak to víš, to jsou ti, to jsou ti dánové a norové, to, ti to asi takhle no mají v nátuře. Stejná, stejná skupina závodníků. Takže pojďme dál, kdo mi dneska byl Michael Matthews, který vypadal hodně silně, na všechny nástupy, na všechny nástupy docela v pohodě reagoval a to jeho pak cílové osmé místo je asi, nebo sedmé místo je pro ně docela zklamáním, protože on ten sprint prostě si, on je sprinter, takže že ho porazil třeba ve sprintu, ale myslím, že Michael Matthews to, to nedal úplně vše a pro ně asi dneska škoda té ujeté skupinky, protože kdyby ta skupinka neujala, tak je v tom sprintu s Thunder Poolem pro mě asi hlavní favorit, já si myslím, že ten sprint skutečně trošku vypustil, že tam úplně to nedal všechno a docela sympatický výkon za mě dneska převedl i Mark Hirsch, který tam nastupoval, byl jen z s tím něco zkoušel udělat a potom, co jsme ho loni tady museli vyhlásit za zklamání, nebo vy jste se jako fanoušci zvolili jako zklamání sezóny, tak vypadá, že letos se alespoň částečně tam vrací ta forma z roku 2020. Určitě Hirši je teďka v docela dobré kondici, uvidíme, jak to teda teďka bude na Volonském šípu a na Lutychu, protože mu tam přijede tady Pogačar, takže tam už asi bude spíše v nějaké spodulídrovské možná i pomocné roli. Každopádně na Amstlu ukázal, že na to má, že je zpátky po těch vleklých zdravotních problémech. Asi mu chybí ještě něco k té výkonnosti, ale jel velmi dobře reagoval tam na ty nástupy, sám útočil, bohužel ta skupina byla tak silná, že se tam nikdy nikomu nepodařilo nikoho utrhnout a když se posunul k Michaelu Matthewsovi už na, už na ronde jsme ho chválili a tady to znovu potvrdil, že Michael Matthews má teďka skvělou formu, jezdí velmi dobře, je Nebojí se nastupovat. Není to ten Michael Matthews, který dříve si pamatujeme. Michael Matthews, který tam většinou seděl třeba za Alexandrem Kristofem v podobném typu závodu, a pak si spolu hodili spurt o nějaké třetí, čtvrté, páté místo. Ale teďka Michael Matthews je v těch skupinách na čele, útočí, bojuje, chytá si ty nástupy v těch nejprudších stoupáních, takže Michael Matthews vypadá, jako by se vracel do těch svých nejlepších let a to je jenom dobře, podle mě. S tím se nedá nech souhlasit. A asi poslední jméno. Za mě dneska velice silně působilo tom Pitko, který před závodem ještě nezapomněl podotknout, že byl nemocný, celý víkend, že promarodil, takže tam ještě trochu zanesl nějaké, nějaké pochybnosti, ale ta forma byla velice dobrá. Byl to jednoznačně lídr týmu Inos, ale nakonec to na něj nevyšlo, ale on byl docela dost podstatným článkem toho vítězství Michala Kvetkovského, protože on držel tu skupinu pohromadě ujel mu teda Koznefroa, ale jinak veškeré nástupy většinou likvidoval on. A pro třeba další závody vypadá, že ta forma skutečně roste. Třeba valonský šíp podle mě úplně nesedí ten závěr na Mordehuji, ale pro Lutych se po dnešním výkonu pasoval do nějakého širšího okruhu favoritů. Rozhodně, takže i Tom Pitcock, ukázal, že ta forma tady je, uvidíme, jak to nachlazení, ale dneska, dneska se mě z těch jarních klasik líbil vůbe, vůbec nejlíp, protože tam prostě byl, útočil, byl hodně aktivní v té skupině, pak teda trošku nepochopitelně v jeden moment nastupoval a málem dovezl tu skupinu za Michala Květkovskýho, to, to bylo takové trošičku takticky nezvládnuté, ale nakonec to všechno dobře dopadlo a Tom Pitkok určitě ta forma má stoupající tendenci, já ještě na závěr doplním Zdeněk Štybár, taky hodně pěkný výkon, del 25, takže druhý nejlepší z quick stepu po Asgrénovi, takže i Zdeněk Štybár tady tu formu před rubé ladí poměrně dobře, což je jenom dobrá ukázka, nebo jenom dobrý příklad a těšíme se na blížící se Paříž rubé. A možná tak závěrem čekají nás, příští ten nás čeká třeba Paříž rubé, čekají nás poté v Valonský šíp, čeká nás Lutych, tak spousta závodníků, kteří tradičně Amstel jezdí tak které letos nebyly, ať už to byl fan Art, ať to byl Ala, Filip a další, ty nás budou ale čekat už na těch, na těch dalších závodech, takže se asi mám na co těšit. A jsem teda zvědavý na další klasiky, protože Amstel jako tradičně nesklamal a těším se teda, co přinesou další, ať už ardenské klasiky a teda především se těším na příští neděl na Paříž Rube. Ta World Tour, cyklistika, cyklistika nás tady teďka trošičku opustí na ten týden do Rube, ale my si můžeme my i vy si můžete užít spoustu závodu jede se závod kolem Turecka, tam první to vyhrál Kejle Piuven, jede se závod kolem Sicílie, jede se klasika Paříž-Kamembert, jede se samozřejmě Brabantský šíp, velká klasika a v sobotu se pak jede ženský závod Paříž Rubé, pak v neděli Velké Rubé. My k tomu natošíme preview pravděpodobně na čtvrtek, to plánujeme na čtvrtek ráno vydat, takže uvidíme, co a jak nám z toho vyplyne. Pobavíme se tam o těch favoritech. Možná to bude trošičku spekulace, otázník na dvou ten fan artem, ale za mě je to takhle všechno. To byl Amstel Gold Race, povedený rok a já vám Děkuji za vaši pozornost, za vaši přízeň. Pokud se vám líbí naše tvorba, dejte nám like, dejte nám odběr, nám to pomůže, podpoří nás to, motivuje nás to. Takže díky a na viděnou. Naschledanou.